Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čo se švrýká dneska do švrýko zase z dalšího tycoonu, zase s Martinem. Ahoj. Dneska tady máme takzvaný house tycoon, což reálně jako bude asi jenom o tom, že budeme si stavit svůj vlastní barák. Tam máme prostě konvejer klasicky. A jednoduše akorát trošičku menší změna tady je. Prej budeme muset najít nějaký klíče, který budou kolem našeho baráku, aby jsme si mohli odemknout nový dropry, což teda reálně vůbec nevím, co teda jakože znamená. Doufejme, že to nebude nějaký extra jako těžký. Martina, chceš říkat černou nebo růžou? A nechám tě vybrat. Dobře, tak já budu na tebe hodnej. O, děkuji, děkuji. Jdem teda na to, jdem se o to lidi instantně vrhnout, doufám, že se Ameriku líbo bude líbit a jo. Ahoj. Dobře. Rovnou jistat tě free dropper. A pokud tady bude mít nějakých prostě 1000 lajků jako vždycky, tak to bude vážně parádička a jo, jednoduše, jdeme se prostě do toho vrhnout, koukám, že už tady instantě, jak jsi si to koupil, kámo, tak ty si fakt musíš kupovat prostě tady ty dropry tím fakt, že jakože si najdeš ty klíče někde, to hustý. Jo, vypadá to tak, no. Ale ne, a počkej. Vypadá to, že máme nějaký zase pálky, takže... Asi budeme někoho zase... možná mlátit, nebo nevím. No je to možné, že nám možná budou chtít vykrást barák. A nebo to je možná proti nám, protože tam jsem něco že četl, že pokud jako zmlátíš toho druhého, tak získáš více peněz. Aha. Ne, to snad jako ne, jako snad nehrozí, ale jako teda nechci říkat, já jsem to tady teďko prošel, žádný jsem teda jako žádný ten, no, žádný klíč jsem nenašel, tak jako nevím, co to jako reálně má znamenat. Tak nevím. Možná, že prostě musíme začít stavit tady ty části baráku, aby jsme dostali ty klíče. Počkej, no vidíš, jakože by se to prostě tam jakože spavnulo. No, přesně tak. Jakmile budeš mít třeba tady těch 200, koupíme tady ten plot, tak teoreticky by tady mohl být někde klíč. Já jsem to pánečko koupil, ale zatím teda nikdo nevidím. Koukám jako kolem dokola. Jestli tady náhodou je nějaký ten klíč, ale nevidím tady vůbec nic teda. Takže zatím asi ne. Za 200 asi další klíč nedostanem. Což je škoda. Další, no. Co můžeme koupit je za 10 000 je double dropper speed, za 25 000 je conveyor speed a pak je dáme za 2000, ne za 200, excavate basement. Jasný, to je to? To je, jak se říká basement, víš co myslím, co to je? Základy. Oh, kamo, je tam čestka. Jo, takže tam bude ten klíč, jasný. Žlutý klíč mám. Takže jdu instantně rychle nahoru a jdu to koupit. Jo, a když tady tím klíčem kliknu, tak ono se to asi odemkne už automaticky, co? Jo, ono stačí fakt jenom kliknout. Nemusíš tam chodit, já jsem k tomu přišel, víš co, aby se to odemklo. Jasný. Právě, že nemusíš vůbec k tomu chodit, stačí jim dát pravý tlačítko a máš to. To je chytrý. No, jako celkem vochcávka, když jako já jsem přišel až nahoru a pak si to zjistit. Já taky. Tak dobrý, máme to na stejno. Dobrý, už jsem se bál, ale můžeme říct, proč mám dvě ty pálky? Já je mám taky dvě. Jo, kdyby náhodou se třeba zničila, že? Asi kdyby tak. Při té bitce s Martinem. Jinak, basement walls už jsem koupil. Já taky, takže nebude tady něco, asi ne. Já pojedu dolů, tak... no, tam je nějaký jako schodí, ooo, kámo, ale to vypadá celkem basement interior, OK. Vypadá to tady docela dobře, teda se ti jako přiznám. No, tak no. Zase jako, víte co, aspoň já konečně můžu říct, že jsem konečně v Minecraftu něco normálního postavil. Když to za tebe postavila hra? Jo, víš co, taky to. Postavil jsem něco a nevypadá to na to, že by si se z toho měl zablít. Ty jsi tohle udělal? Já jsem tohle udělal. Jako fakt jako reálnu, já Minecraftu prostě stavět neumím. Jako vždycky, když jsme to točili s Makinou, tak vždycky Makina tam stavila, protože jinak to nemá smysl. Já bych prostě udělal takový to, no tak já se vykopu tady noru a to mi stačí. No přesně, však jeskyní barák teď, jeskyní baráky teď budou ještě lepší. No to je vlastně pravda, hele já už mám, kámo, růžovej. Jo, vidím. Nemůžeš na to kliknout, nemůžeš, počkej. Až teď, když jsi u toho.
Takže fakt jako, že když chceš jenom u toho konvejeru, chápu to prostě dobře. Zajímavý, zajímavý. A co se mi vůbec odemklo? Vypadá to, že to je... Jo, to dávají cihly, jasný, doposavec jsme měli dirt plus kámen a teďko nám padají i cihly, no tak logicky, jako cihly bychom měli asi jasný, no. Potřebovat při stavbě baráku, že? No, samozřejmě. Jinak kouka, kámo, ne. Ty jo. Si můžeš stej kupovat zbraně, nový? Ano, ano. Golden Apple a Handygun, takže pistolku, takže půjdeme proti Martinu vystřílit, ne, nesrada. Ale můžeš si pak koupit i za 100 000 body armor. Počkej. Co? Reálně si koukni na ty dveře, kup si ty dveře. Mě se pak koupovat nechtěj, protože to mi přijde jaký jakože waste money. Kup si je. Počkej, já jsem koupil tohle, to ještě tady, že second walls, nebo co, že to jsem to koupil, ale koupím ty dveře taky, no. No. Otevři je. No já mám retardovaně, no. Co? Pojď se kouknout, jak je mám já retardovaně. Já to vidím. A proč jsem to měl otevřít? Protože to má takovouhle animaci. Počkej, hned. Počkej, tam je kámo nahoře fakt čestka. Modrej, no ukaž. Jakou? Ukaž to. To běž otevřít ty dveře, já si myslím, že půjdu nahoru pro ten klíč. Jo jasně, takováhle tato animace. To je hezká. To se třeba dívám, že něco podobného takové jako něco nevylepšili takhle v Minecraftu, že něco podobného nedali, protože mě se celkem ta animace líbí, no. Jako, já ji podobnou mám, ale mám ty dveře prostě dementně tam daný, takže... Takže pěkný, děkujem. Ano, přesně tak. A garážový dveře, hačum? Oh. To je velmi, velmi dobré. Ještě by bylo dobrý, kdyby jsme tam měli auto, což myslím, že asi reálně nebude, ale... Bylo by to cool. Jinak mám teda 10 700, celkem jako docela dost, ale problém je, že všechno už tady teda stojí 20, 15 a podobně, to je docela jako dost. A nahoře máš 50 000, jako, takže to je docela jako pálka už. Jasný, možná, možná další jako peníze, počkej, Windows, jo, koupil jsem za 15 000 prostě jenom v okna, jo. To je fakt pálka, jako. Teďko, nebo víš co, já jsem taky dement, když budu těch 10 000. Proč si radši nekoupím, kámo, prostě tady jakože upgrade tohodle, co? Hm? Dobrá práce. Ty už jsi to koupil, co? Jo. Do hajzlu. Takže Martin bude mít teďko daleko více peněz, to skvělý. To je paráda, děkujeme. Děkuji, takhle. Počkej, ale jak to se mi to nekoupilo? Až te... Co? Ty proč jsi měl 9 000. To si... Já se to vykašlu, ale to dobře, no, tak. Vždycky si radši zkontroluj stav účtu předtím, než budeš něco kupovat, bude se ti to v životě hodit. No, jo. To by bylo dobrý, no. To by bylo dobrý, no, do života. A dobrý, jak to si ještě si koupím ten double speed. A potom tady increase conveyor speed za 1 000 000, kámo. Jak velký ten barák bude, že prostě tady budeme moci ještě dávat že za 1 000 000 tady budeme dávat ještě další upgrade. Trošku větší asi ten barák bude, no. Co to je? Co máš? Kámo, já mám office. Wow. Takže prostě, že streamer house budeš mít, nebo? Přesně tak, ještě tady s... Vypadá to na intelligence, že tady má cápek otevřený. To fakt? Jo, vypadá to, že tady má k tomu otevřený intelligence. Office. Fakt se to jmenuje office, hele, tak já koupím, že entryway, jo, to je to, co jako když vlezeš do baráku. Vypadá to celkem hezky, jako vevnitř, co si budem. Jako vymazlený. Pěkné, pěkné. Ale zatím tam nebyla tam žádná bedna. Tady někde čestu? Zatím žádná není, no. Hele, já půjdu dolů. Já půjdu koupit to tam, jak je to dole, ten basement interiér, jo. Jo, jasný, to je za 25. Jo. Čestka je dole. Počkej, ale ta čestka je prázdná. What the fuck? Aha, no. Tak teď jako kámo nevím. Já měl dole čestku, nevím, jestli to náhodou nebyla ta čestka. Jo, já ji taky nemám, já tam taky nic nemám. No já právě nevím, jestli to náhodou nebyla ta čestka, kterou jsme měli jako první, víš co? Jak byla dole. Je to možný? To by dávalo logiku trošku. To by dávalo logiku. Nebo se to... Stává se.
Právě, nebudem to zatím jako nějak hrotit. Já si možná za 50 tisíc teda nahoře potom za chvilku koupím ten bedroom. Já půjdu do garáže. Jo, kdy tak to bude. Ty vlastně, jo, počkej, ty můžeš vevnitř něco? Proč já tady nemůžu? Tady nic není. Ovšak máš dík máš plnou... Kámo, dík máš plnou garáž, já tam nemám vůbec nic, co tam můžu dát? Jak jsi to tam dal? Jedu brrrr. Já nevím, jak jsem to udělal, ale mám auto. Martin má auto. Dobře, tak já jsem koupil interiér teda nahoře, ten bedroom. A pak za 250 můžu koupit upstairs spáty, jo? A nebo za 100 000 můžu koupit potom koupelnu, no ty kráso, takový dardy, tak to je docela šílený teda jako už. A za 500 táců jakože venku, aha no. Pěkný no. Děkuji. A ten office, jo, schválně. A bedroom má klíč. Počkej, kde? Kde tam máš? A, kámo, to jsem tak slepej, jako... Že já se to nevykašlu, lidi, co to je tohle? To si děláš fakt ze mě legraci. Jo, tady to vidím, že kde to přesně získáš? Red key, to nejde, že kde získáš, ale co z toho získáte. Red, červený klíč je jakože konkrét, to nevím, co je. Glass, grass a furniture potom tady je, ok. To z toho, co z toho bude právě padat. Zajímavý, tak jo. Přemýšlím, že si našetřím teda těch 100k. Já asi taky, já na tu garáž teďko momentálně kašlu, když teďko jsem to teďko takhle tak podělal. Boha. To se fakt jako hrozně podělal tady tohleto teda jako no. Dobrá prostě, práce. Že tam jdu a prostě vidím, že tam nic není a najednou Martin, ožik to tam je. Prostě tohle je hrozně. Jsi slepej, podpeka. No, to totál jako, ale. Dobrý, stává já tak se. Koupíme to teda tu bathroom. Tu kámo, to zrcadlo! Jo! To je top. A není tady česta, škoda. To je škoda, no. Takže 250. To je další věc. Ty krása, jako docela darda, no. 250 tisíc. A můžem buď koupit za 250 tisíc ten increase dropper speed, anebo teda koupit tamto. No. Já asi bych do čeho investuju radši. Já půjdu asi do toho dropperu, no. No, nápodobně. Protože ten speed to koupím asi pak až, no. A jako chvilku asi prostě budeme muset teďko čekat na ty prachy, no. Jinak se kouknu ještě venku, když to jsem viděl tam vzadu, že se dá koupit. A ten, jo, aha, to je za 750, tak to nic, no. Tak jo, backyard. No, děkuji, 750 tisíc nechci teďko investovat. Kámo, jak to, že máš víc, boha, já taky tam budu rychle, už to máme, konečně. Jak ses tam takhle dostal rychle? Václave, co to se kradeš kupovat? Upstairs spát, jo? Ty jsi chtěl ten dropper, ne? No však, já už mám klíč. Tadadam. Já myslel, že chceš jo. Já jsem si vzal ten klíč, prostě, že takový to doufám, že z toho bude víc peněz, víš co. Ale ono je taky možný, že tím, že jsi si koupil teďko ten speed, tak to by to pojede ještě daleko rychlejc. A že dostaneš možná více peněz. Ale... Jako nikdo neví, no. Uvidíme, no. Jaže prostě, jak to, že to ten Martin měl prostě tak rychle. No, počkej. Skáčeš taky, skákej furt, skláně. Kámo, mám víc peněz. Jde to rychlejc. Lmal. Yes. Konečně aspoň něčem. Ty jsi na začátku měl náskok. No dobře, no tak jsem stichá, no. Ne, já právě teďko za těch 200 pade, chci koupit teďko až teprve ten speed právě. Právě kvůli tomu, že... To teďko právě se teďko pojede rychle. A koukám, že tady tohoto už... Ne. Počkej, je to speed nebo to nebyl speed? Nebo to jenom že prostě se zvětší... Jestli to hadu speed na dropry a ne že na konvejery. Já se teďko nevím, jestli to bylo to přesně to, co jsem chtěl, no to je jedno. Ale máme to. Takže co můžeme koupit teda dál? Já teďko mezi tím teda koupím asi tu garáž za 30 táců, ať mám teda taky autíčko, kámo. Můžeš mi říct, proč instantně, když jsem si koupil to auto, tak se mi zavřela garáž? Nice. Ale tak teď budeme otravovat Martina, počkej. Tak. Hehehe.
Takový to, aby nemohl získat peníze. Ti to přeparkuju. Ok, nevím ani reálně jako jaký jsou teďko další věci, co můžeme kupovat. Nahoře podle mě máme úplně kompletně všechno, ne? Jsme kupovali tam, myslím, že všechno. Jinak teda 750 tisíc a pak tady byl za 500, teda jo, a to je asi všechno. Právě jsem dvakrát koupil věc, kterou jsem kupoval už. Pěkný. Entry ve... Aha, tak to je docela jako fajn, no. Ale já bugnul hru. Jak to? Já jsem teď koupil entry fee za 20 tisíc po druhý. Já se tam koukám, že ty tam máš stát ten office i tu garáž, všechno tam máš znova. Martin, co jsi s tím udělal? Já to rozbil. Hele, mám další klíč, koupil jsem ten front yard a mám klíč další. Nice. Tentokrát fialovej a mám dokonce i tady, kámo, ten mailbox. Lmal. To je divný, kámo. To je zmetek, já jsem myslel, že mi do toho chceš najet. OK. No, takže tohle to máme. Já si teda jdu fakt kouknu mezi tím, jako co teda jako dál ještě, protože jestli to je teda jenom tohleto. A nahoře už nic, protože jako já tam teda jako nic nevidím, ani dole to tam teda vůbec nic není, tak to vypadá, že venku jenom za 750 tisíc. A potom teda ten upgrade take za ten milion a to je všechno. Tak... Možná potom backyardu se ti odemkne ten rainbow. Hele, uvidíme, no. Jestli to bude třeba za 2 miliony, nebo co takovýho. Ne, kámo, za milion? Víš, co musím koupit za milion? Bazén. Pěkný. Tak, jdeme lidi šetřit na bazén, tím, že jo, jinak taky už mám zelený dropper, takže super. Už mi zbývá jeden, a to je light blue key, za to získám jakože furniture, a to je jakoby poslední. Já už mám milion, kámo. Takže já jdu... Vážně? Conveyor speed si hodím místo toho bazénu. Brr. Kámo, teďko ty peníze fakt jak jdou jako fakt silně. Takže to je jako parádička. Už mám milion zase. Tak já jdu koupit. No, takže ten... víme, kdo vyhrál. Já jdu koupit ten bazén. Oooo, oh, to je pok. Ale jo, tamhle ta je ta poslední. OK. A teďko mi jenom sakra řekněte, kde můžu najít tu podělanou duhu. Tan tan tan! Ty zvedku! Tan tan tan! Tan! Copyright! Yeah. Ubírá ti toho HPčka vůbec? Ubírá. Tam tadam tadam. No já mám hroznou regeneraci jako teda jako. No tak já už mám právě taky všechny jabka zpátky. Takže pěkný, děkujem. Nevadí. Kámo, mám vážně mám 3 miliony. Já a taky. What the f? Tak teď mi ale sakra jenom řekněte, kde mám koupit teda tu rainbow? Tady to vidím, personál, kámo, ne. Kolik? 25 milionů. A v pohodě už mám 13. O, tak jako... to jde rychle. 16. 17. Jo, ty miliony teďko jdou, cajk. Takže, bytka. Pojď sem, ne. Kámo. Jak mi to nechce dát, ne, zmetek. Kámo, vypadá. Dej mi ty prachy. Moje prachy, lidi. Já chci... Dej to sem! A proč? Ale vtipný je, že se mi některý ty prachy furt neustále přidávají. Já už mám 25 mega na čau. Vůbec nevím jak to, že se mi to přidávalo, ale mám to. Chci tě přejet. Pojď sem. A tě přejedu. Děkuji. Ještě pojď. Děkuji. Ještě. A já jsem snad nějaká koule z Rocket League. Ne, kup tu rainbow, už máš taky 30 mega boha. No, to ani nevím. Jo, a u tebe to napsalo, že jsi to jenom finish duel. Nice. No, nicméně lidi, máme teda náš baráček, parádička, dodělali jsme si ho, takže spokojenost.
nevypadá vůbec špatně. A dneska to tady asi tím pádem jako ukončíme. Vypadalo to jako celkem zajímavé, jakože Tycoon byl to zase něčem jiným, že jsme aspoň hledali takové ty klíče a podobně. Takže uvidíme, co se třeba připraví někdy na příště. Tak jo, mějte se a zatím. Čus. Ahoj.